No, tak tahle je moje druhá knížka, jmenuje se Jedna bosá, druhá neobutá. A je to zase knížka povídková, protože to jinak neumím. A povídka, kterou jsem si dneska vybrala, se jmenuje Ještě před slunce západem, aneb Nechte bujet přerůstat. Vždy, když u nás v kostele má přednášku paní Jiřina Prekopová, je to velký svátek. Nejen proto, že má smysl pro humor a po polovinu přednášky se smějeme nebo aspoň usmíváme, ale i proto, že její čeština zní krásně, ač paní doktorka žije již dlouho v Německu. Paní doktorka je psycholožka, která se zaměřila ve svém životním poslání na partnerské vztahy. Na rodinnou problematiku, konflikty dítě versus rodič, partner a partnerka, generace kontra generace. Zkrátka na to opravdu nejdůležitější, do čeho je v životě hozen každý z nás, ať se to na žádné škole neučí. Ano, ano, ano. Všichni jsme se ve škole učili kotrmelec či skok přes koně na dél. V hodinách přírodopisu se učíme o tasemnících, škrkavkách a parazitech. Díky škole víme, že leží severní pol na severu a jižní pol dole. Vyučující, který nás má na pozemky, poví, jak zasadit semínka a jak odstraňovat plevel. Díky matematice zvládáme sčítání, odčítání, násobení, dělení, tangens a kotangens. Při hodinách českého jazyka se učíme samohlásky a souhlásky, vyjmenovaná slova a pravidla pravopisu. To je ale krásné slovo, pravopis. V žádné hodině nás ale neučí, jak vycházet se svými nejbližšími. Paní doktorka Jiřina Prekopová vyznává teorii pevného obětí. Zlobí-li tě ten zloduch, co byl ještě před chvílí tvým milovaným dítětem, nemusíš ho profackovat. Nenechávej ho z trestu v pokoji samotného v jeho pochybách. Neizoluj ho nemluvením nebo tím, čím se nakonec trápíme nejvíc sami. Ale pevně ho obejmi. Dej mu tím lehce pocítit lehkou nadvládu a pověs mu, co tě na jeho chování trápí. Vyřeš tu věc. Víme to všichni, jak se dusno domácí hádky umí roztáhnout po celém bytě. Jak umí soužit, drásat, dusit, škodit a trápit. Otráví vzduch a ty nemůžeš ani dýchat, natož pak uvažovat nad věcí. Máš-li spor s partnerem, obejměte se. Řekněte si navzájem všechny ty hrůzy, nespravedlnosti a ústrky, co vás bolí. Stále v obětí, ale musíte to vydržet. Říci si, to je moje milovaná, to je můj milovaný, já to chci vydržet. Paní doktorka Jiřina Prekopová, duše dobrá a čistá, tomu ještě dodává citaci z Bible. Vyřešte to před slunce západem. Cestou na přednášku možná právě naší doktorky Jiřinky jsem se jednou rozčilovala na svého muže, že mi doma s ničím nepomůže, že chodím makat, on je v důchodu, že by aspoň vyluxovat mohl, nebo třeba utřít prach. A taky se vás věčně věku, váš muž ptá, kde vidíš, jaký prach, já žádnej nevidím. A že i toho elektrikáře musím sehnat já, že když si ohřívá meltu a nechá jí skypět a ona přeteče, že jí má utřít, že když nakape v koupelně, měl by to osušit. Ten druhý, co po něm přijde, by mohl sklouznout. Tak to samozřejmě pouze a pouze jen spravedlivě se čílíc a durdíc mu to všechno vyčítám. V tom, právě při mém nádechu, ke mně přišel můj vším vinný muž František a ač nikdy ke své škodě nenavštívil
přednášku mé milé a vzácné doktorky Jiřiny Prekopové, objal mě a řekl: Ano, miláčku, a teď mě smíš políbit a říct mi, že jsem tvůj pán a vládce. Tak k tomu obětí ještě dodávám. Nechte si doma jeden květináč, ve kterém budete pěstovat smysl pro humor. Ten zalévejte, nechte bujet, přerůstat, vykvétat, podpírejte jeho křehké větve, ulamujte aplegry a rozdávejte všem rodinám, kde čirou náhodou ještě neroste.